České dráhy do stanice Praha-Smíchov, Rokycany, Plzeň hlavní nádraží a Klatovic s odjezdem 7 hodin 5 minut je přistaven na nástupišti číslo 2 jižní část. Rychlík číslo 964 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem 7 hodin 0 minut přijede na nástupišti číslo 4. To je ještě větší mimo než já.